Vážení diváci, vítám vás při sledování dalšího dílu pořadu Alternativní pohledy. V dnešním díle vás čekají další cvičení pro zdraví s Václavem Vocáskem a dědek kořenář Břetislav Nový vám tentokrát ukáže, jak se dá při cvičení pro zdraví využívat obyčejná koloběžka. Moje kolegyně Iveta Ondrášková podruhé vyspovídá Hanu Bláhovou, odbornici na parazitní zátěž. Teď na začátku v seriálu rozhovorů s profesorkou doktorkou Anou Struneckou Jak přežít dobu jedovou se bude v 7. díle hovořit o klíšťatech a nebezpečí encefalitidy. Průvodcem je Gabriela Filipi. Víte, proč rodiče nechali karkulku jít do lesa samotnou? Protože nebyli očkovaní proti klíšťové encefalitidě. Po letošní mírné zimě na nás opět útočí reklamy ze všech stran, abychom se nechali naočkovat právě proti klíšťovému zánětlivému onemocnění mozku. Paní profesorce přichází mnoho dotazů od rodičů, zdali mají očkovat nejenom své děti, ale i sebe. Paní profesorko, jak se vám líbí reklama na červenou karkulku? Rodiče karkulky patrně neměli internet, ani zdravotní pojištění, ani nečetli varovné signály očkování, protože jinak by věděli, že klíšťová encefalitida má mnohem vážnější průběh a vážnější následky u dospělých než u dětí. Oni si také mysleli, že jsou chudí a že na vakcíny pro ně už jim nezbývají peníze, ale zdravotní pojišťovny právě na toto očkování vydatně přispívají, takže neznamená žádný výrazný zásah do peněženky. Ale jak vidíte, já jsem se na dnešní natáčení vydatně oblékla, protože chci během dnešního dne ukázat, že právě dobré oblečení je důležité v ochraně proti klíšťatům nadevše. Paní profesorko, jak probíhá toto onemocnění? Klíšťová encefalitida má obvykle dvoufázový průběh. Nejdříve se objevují bolesti hlavy, únava, horečka, nevolnost a bolesti svalů a kloubů. Po několika dnech obtíže sami odezní. Uvádí se, že u dětí se může omezit na bolest hlavy a že má jenom takový lehký průběh. Také u některých dospělých může nemoc touto fází skončit. Horší je, když se nemoc projeví ve své druhé fázi, nástupem krutých bolestí hlavy, horečkou, světloplachostí a nevolností. Příznakem poškození nervového systému je stuhnutí svalů na šíji, svalový třes, závratě, poruchy spánku a paměti, dezorientace. Asi 5% nemocných má po prodělání klíšťové encefalitidy trvalé následky, jako jsou chronické bolesti hlavy, obrna lícního nervu, obrna horních končetin nebo poruchy koncentrace a spánku. To vypadá velmi děsivě. Vy tedy očkování proti klíšťové encefalitidě doporučujete? Já bych si nedovolila nikomu očkování proti klíšťové encefalitidě rozmlouvat. Ale na druhé straně si nesmíme myslet, že každé klíště si jde pro tebe, jak nám říká jiný reklamní slogan. Protože podle oficiálních statistik je v České republice nakažených jenom asi 3-6% klíšťat a jenom v některých krajích. Takže když zvážíme pravděpodobnost, že klíště nemusíte chytit, protože jste dobře oblečení, když můžete přijít včas na to, že klíště máte, dokud vám běhá po těle a zbavíte se ho, i když se klíště zakousne do vaší kůže, ještě nemusí být infikované a i když vás nakazí, ještě může váš imunitní systém zničit a nemoc se projevit nemusí. Takže ta pravděpodobnost, že onemocníte klíšťovou encefalitidou, není příliš velká.
Každopádně stoupá riziko s věkem a pokud by se měl někdo očkovat, tak je to především ta babička, která bydlí v lese. Pokud ovšem neprodělala klíšťovou encefalitidu ve svém mládí, protože její prodělání potom znamená imunitu na celý život. Ještě jsme si neřekli, jak očkování proti klíšťové encefalitidě probíhá a jaké má nežádoucí účinky. Očkovat se může po celý rok, spočívá ve třech vakcínách, ale mělo by se načasovat tak, aby se ta odolnost vůči klíšťové encefalitidě, vůči tomu viru, dostavila v době, kdy očekáváme, že půjdeme do lesa a může nás klíště napadnout. Takže odolnost se dostavuje 14 dní po druhé injekci a ta druhá injekce se může dát za 3 měsíce po té první. Takže bychom měli začít někdy v zimě, abychom to včas zvládli. Potom je člověk chráněný asi 12 měsíců a v té době by měl dostat třetí vakcínu. A potom trojnásobném očkování se uvádí, že je člověk chráněný asi 3 až 5 let. A ty nežádoucí účinky? No, tak uvádí se stejné jako u všech vakcín, takže zarudnutí, otok v místě pichu. No a po případě se můžou dostavit takové příznaky, které jsou typické pro klíšťovou encefalitidu. Bolesti hlavy, horečka, bolesti kloubu. Pokud se rozhodneme očkovat děti, tak bychom měli zvážit, že tato vakcína má vysoký obsah hliníku a v každém případě bychom měli dodržet to, že dítě nesmí být 3 měsíce před podáním vakcíny nemocné, nachlazené nebo nějak oslabené a tuto vakcínu bych tedy nedoporučila dětem, které trpí astmatem, alergií nebo nějakým autoimunitním onemocněním. Další nebezpečí po přisátí klíštěte představuje lymská borelioza. Zatímco klíšťovou encefalitidou ročně onemocní asi 500 až 900 pacientů, lymské boreliozy je ročně asi 4 000 případů ročně. Můžeme se nějak účinně bránit proti této nemoci, kterou známe ze svého okolí, včetně mě? To je právě ten závažný problém, že lymská borelioza nás po kousnutí klíštěte ohrožuje mnohem víc než klíšťová encefalitida a očkování proti ní nechrání. Zase statistiky ukazují, že bakteriemi, boreliemi je promořeno až 20% klíšťat. A na celém území České republiky. A ty borelie patří do stejné skupiny bakterií jako bakterie, které způsobují syfilis. A jak jsem řekla, žádné očkování proti nim nefunguje, i když se objevují v tisku zprávy, že čeští vědci z Jihočeské univerzity jsou na stopě možnosti přípravy vakcíny proti borelioze a že ji již zkoušejí v současné době na hovězím dobytku v Mexiku. A může člověk odhadnout, zdali ho klíště nakazilo boreliozou? Ano, tak především tedy boreliozou může nakazit klíště, až když je plně přisáté, čili pokud klíště objevíme včas, dokud je ještě ploché, tak je vysoce pravděpodobné, že nám nebezpečí nehrozí. Ovšem pokud zjistíme až plně nasáté klíště, pak zpravidla po něm zůstává typická, říkáme, skvrna volského oka. Světlý střed a červené okraje a to už je varovné znamení, že tedy se do člověka dostaly borelie. Paní profesorko, jak tedy probíhá borelioza? Také borelioza má dvoufázový průběh. V první fázi to onemocnění připomíná chřipku, avšak člověk by měl každopádně při podezření na boreliozu navštívit co nejrychleji lékaře, protože tato nemoc se dá dobře léčit antibiotiky, pokud se zachytí včas. Druhá fáze má dost těžký průběh s horečkami, neurologickými postiženími, projevy na kůži, ale lékaři už si s tím vědí rady a stanoví protilátky, aby mohli s jistotou určit, že jde o boreliózu.
A můžete nám tedy poradit prostředky, jak se účinně před klíštětem bránit? Na pobyt v lese bychom se měli důkladně obléknout a obout, ale klíště můžete chytit i v pražském parku dneska. Takže člověk by měl dbát na to, aby tedy měl tělo dostatečně chráněné, ale nabízí se velké množství různých repelentních postřiků. A kdo se chce vyvarovat chemie, tak populární je extrakt z rozmaríny. Pytlík rozmaríny zalijete horkou vodou, asi čtvrt litrem, necháte ustát a potom si to nalejete do nějakého rozprašovače, přidáte lžíci octa. A rodičům, dětem se doporučuje a dokonce se vyrábí vitamin B komplex, který prý klíšťata nemají rádi a vůbec klíšťata se orientují čichem, takže prý nemají rádi různé eterické oleje, tea tree olej, eukalyptový olej a kafr, mentol a podobně. Vakcinologové, kteří propagují očkování, zpravidla tvrdí, že tyto přírodní prostředky, včetně vitaminu B, že nejsou dostatečně účinné. Především je však potřeba po návratu z přírody se řádně prohlédnout a případné klíště z těla odstranit, ale v každém případě platí, že strach má velké oči a tak když budeme řádně vybaveni, oblečeni, aby na nás klíště nemohlo vstoupit, tak se nebojme a přírodu si užívejme plnými doušky. Dlouhověkost podle čínské medicíny záleží zejména na správné funkci našich ledvin. Jaké cviky používat na aktivaci a posílení činnosti ledvin, vám vysvětlí a předvede Václav Vocásek. Dobrý den, tady Václav Vocásek. Dlouhověkost závisí podle čínské medicíny především na funkci našich ledvin. V ledvinách je právě obrovská energie, chuť do života, schopnost plodit potomstvo, takže tam se skrývá ta největší energie a na funkci ledvin závisí právě délka našeho života. Takže je nutné se o ledviny starat a posilovat je, aktivovat je. A jako se naučíme cviky a postupy, které umožní těm ledvinám pracovat lépe a lépe. Postavíme se na šíři našich ramen a uvolníme se. Špičky našich nohou směřují vpřed. V této pozici sevřeme ruce v pěst a to tak, že palce budou uvnitř naší pěsti, takže palec jako položím a přes ně dám naše prsty. Takhle si dám ruce vedle mého těla. Začnu pohybem levé ruky. A to tak, že půjdu takhle jakoby směrem doprava, je ruka a takhle opisuju kruh tou rukou. Když jsem tady, tak tady se lehce předkláním a dokončuju ten kruh, tak v této pozici jdu takhle směrem sem a uvolním se. A teď vyměním ruce. Pravá ruka, natáčím se na levou stranu a opisuju takhle kruh. Tady se lehce ohýbám. Jdu semhle a takhle v tom ohnutí pokračuju v pohybem sem a dám si ruku dolů. A opět střídám ruce levá, opisuju takhle kruh, tady se lehce ohýbám a takhle, potom jdu takhle s rukou
Uvolním se. A teď pravá ruka, zase opisuju kruh. Tady se lehce ohýbám. A tady takhle v ohnutí jdu rukou semhle. Takže tento cvik opakujeme na každou stranu alespoň 10krát. V dalším cviku mám ruce opět v pěst, kdy ty palce jsou uvnitř, s tím, že mám takhle nohy u sebe. Kotníky, nohy, vnitřní strana nohou se dotýkají. Takhle v této pozici jsem a teďko s nima poklesnu dolů, v kolenou poklesnu dolů a jak poklesávám dolů v kolenou, tak se lehce ohýbám s mým tělem dopředu. A potom jdu směrem nahoru, vyrovnávám se v kolenou, nepropínám kolena a narovnávám tělo. A opět jdu směrem dolů, pokrčuju kolena, lehce se předkláním a poté jdu nahoru. A opět dolů, poklesávám v kolenou. Je důležité, aby ty nohy se stále dotýkaly, takže jdu dolů, lehce se takhle skloním a zase nahoru. Nyní začneme takhle mnout dlaněma po sebe, až tam ucítíme teplo a položíme se takhle na oblast ledvin, na beder. A je to ta oblast, kde končí, kde jsou úplně spodní žebra na našich zádech. Takže na té oblasti si položíme takhle ty dlaně a procítíme teplo. A teďko, až procítíme to teplo, tak začneme rotovat naším tělem. Takže jdu směrem doleva a doprava, doleva a doprava. Nesnažím se to dělat silově, jenom tak lehce ze strany na stranu a poté můžu i, když jdu takhle na tu stranu, tak můžu udělat i to, že se lehce předkloním a tady se takhle vrátím a zase se lehce předkloním, vrátím se na levou a vrátím na pravou a vrátím se. A takhle to provádíme alespoň 10krát. Tohle byly teda cviky podle čínské medicíny a čínského cvičení pro zdraví čikungu, které mají za úkol aktivovat naše ledviny jinak a prodloužit náš život, ale v tomto systému je mnoho dalších postupů, které uzdravují naše ledviny, posilují je, udržují je zdravé. Jinak pro dlouhý život je velice důležité pravidelné cvičení čikungu, toho čínského cvičení, kde to má velký vliv na délku našeho života. Takže záleží potom i na to, jaký máme životní styl, jestli dobře spíme, jestli se hýbeme, dostatečně odpočíváme, jestli máme vyváženo odpočinek a aktivitu, tak to jsou další prvky v našem životním stylu, které bychom měli dodržovat, abychom si prodloužili náš život. Děkuji vám moc za pozornost a přeji vám, aby vám tyto rady a cviky pomáhaly prodlužovat váš život. Teď vám děde kořenář Břetislav Nový ukáže, jak se dá při cvičení pro zdraví využívat obyčejná koloběžka. Nový styl jízdy na kolobrndě, bez odrážení nohou, děsně úsporný. Na obuv je potřeba mít svou zásobu dubových kapek www.dubovky.cz, protože se vám může stát, že si rozbijete oné. Předvedu ještě směrem tam a zpátky, aby bylo vidět. Eleganci. A jak to je?
závěru našeho pořadu pro vás máme druhý rozhovor s Hanou Bláhovou, poradkyní celostní medicíny, odbornicí, která toho o parazitech ví opravdu hodně. Přijala naše pozvání a ve studiu ji vyspovídala moje kolegyně Iveta Ondrášková. Dobrý den, vážení diváci. Dnes budeme pokračovat v povídání s paní inženýrkou Hanou Bláhovou na téma vliv parazitů na lidské zdraví. Paní Bláhová je odbornice na parazitní zátěž a její poznatky se také můžete přečíst v knize, která se jmenuje Deník poradce. Dobrý den, paní Bláhová. Dobrý den. Vítejte u nás. Co vás vůbec vedlo k napsání této knihy? Věděla jsem, že informace o parazitech v naší republice jsou hodně podceňovány, že se o tom málo ví, neučíme se o tom ani ve školách, nevíme o tom nic od našich rodičů ani lékařů. Postupem času jsem zjistila, že parazitální zátěže jsou velmi důležité a chtěla jsem, aby se s touto informací, s tímto faktem seznámila široká veřejnost. Proč se vůbec o parazitech tak málo mluví, když mohou způsobit tak závažné nemoci? Protože jejich detekce je velmi obtížná. Existují tady tři způsoby, klasické způsoby, jak zjistit parazitální zátěž. První je přímý průkaz. To znamená, že pacient odevzdá vzorek stolice, měl by to být oříšek stolice a udělá se rozbor této stolice, hledají se tam vajíčka parazitů. Většinou, když přinesete ve zkumavce svého parazita, kterého jste ulovila, laboratoř vám řekne, my to nepotřebujeme nebo nechceme, my tomu nevěříme, že je to parazit, to je odloučená sliznice nebo nějaký zbytek jídla. My tomu uvěříme, až najdeme vajíčka. Ta vajíčka najít je velmi náhodný proces, protože zrovna v tom objemu stolice, který jste odevzdala, nemusí nic být. A praxe je ještě horší. Vypadá to tak, že třeba u dítěte, když maminka přijde za lékařem a řekne, v nočníku jsem něco našla, nemohl by mít můj synek parazity, lékař vezme špejli s vatičkou, protočí v ústí konečníku a tuto vatu odevzdá do laboratoře. V takovém množství stolice, v podstatě nulovém, se samozřejmě nemůže nic najít. Potom neustále slyšíme, že výsledky z laboratoře jsou negativní. Druhý způsob, jak zjistit parazity, je z krve. To znamená, to jsou protilátky. Z mé zkušenosti vím tolik, že pokud se protilátky vůbec zjistí, tak jsou to protilátky na toxokaru. Ptala jsem se své kolegyně lékařky, proč si myslí, že se stále dokola, když už se vůbec tahle krev zjišťuje, proč se najde jenom toxokara, a to ještě hraniční nebo nejasná. A lékařka mi vtipně odpověděla, no tady je k léčení jenom Vermox, tak se tady ani nic jiného najít nemůže. Mám konkrétní případ o své kamarádce, která kdysi trpěla na tasemnici, byla přeléčena správnou léčbou v Bohunické nemocnici. Po čase, protože žije na vesnici, má kolem sebe hospodářství, všechna zvířata, po čase se znova infikovala ta semnicí a odcházely s ní článkované kusy 30-60 cm. Znova se dostavila na stejné pracoviště, kde se ale už mezi tím vyměnilo osazenstvo komplet. Když jim řekla o podezření na tasemnici, řekli, že to nemůže být možné. A když řekla, že dokonce cítí pohyby v břiše, jako kdyby jí tam kopalo dítě, tak doktorka jí řekla, až vás bude kopat, tak mě zavolejte. Nechali si tam kamarádku, která už sotva chodila, ztrácela na váze a měla typické tasemnicové symptomy, to znamená brnění, mravenčení, tuhnutí, točila se jí hlava, ztrácela rovnováhu. Nechali si ji tam a vyšetřovali ji. Odebrali jí krev a v krvi se zjistilo, co? Hraniční toxokara. Kamarádka měla toxokaru, ale kromě toho měla taky tasemnici. Z nemocnice odešla, že je úplně zdravá. A sotva se vrátila z nemocnice, museli zase odvést děti, protože sama nebyla už schopna chodit, tak z ní odešel další 60-centimetrový kus. Teprve, až jsme jí pomocí zahraničních klientů a známých sehnali správný lék, se uzdravila a dnes pracuje.
Takže ano, ti, kteří nevěří alternativě, můžou se obrátit na tu konvenční medicínu. Nicméně teď jste nám tady krásně řekla, že tahle medicína má řadu úskalí a hlavní problém tedy je v našich ordinacích, protože už tam vlastně probíhá nekvalitní odběr vzorku. Je to tak? Je to tak. Další nekvalitní odběr se týká lamblií. Je to velice častý jev. Pokud chceme zjistit prvky ve stolici, odběr musí být půl hodiny po defekaci, což je prakticky nereálné, nemožné. Lékař v ordinaci by měl mít speciální termosky, které by udržely stolici teplou, protože jenom při teplotě lidského těla lamblie přežije a je možné potom ji zjistit mikroskopem. Toto se v praxi neprovádí a jedna naše známá pracovnice hygienické stanice si stěžuje, že zjistila, že se třeba provádějí svozy z celého okresu do jedné jediné laboratoře, kde ty vzorky čekají třeba i den, půl den, dva dny, než se společně odvezou do laboratoře a pak samozřejmě už se nic nenajde. A tomu věříme, protože všichni navštěvujeme české ordinace, moc dobře všichni víme, jak to tam chodí. Podle vás je to neznalost nebo úmysl? Asi to není otázka pro mě. Dobře, tak pojďme dál. Posuneme se přímo do laboratoře. Když oni už tam vlastně vidí, že ten vzorek je nekvalitní, tak proč to neřeší třeba v té laboratoři? Máme zase případ, kdy laboratoř blízko Prahy našla z krve echinokoka. To jsme s kolegyní, která toho pacienta vyšetřovala, byli velice překvapené, protože taková situace nenastává u nás velice často. Co se ale stalo? Pacient s papírem z laboratoře odešel za lékařem a chtěl po něm správné léky. Tyto léky v republice nejsou, nikdy tu nebyly, nejsou tu registrované. Lékař ho vyhodil a řekl, že si jenom něco namýšlí a zatelefonoval do laboratoře, kde velmi šikovného a pečlivého laboranta tak mu vynadal, že laborant potom se poučil a samozřejmě od té chvíle asi už nikdy nikomu nic nenajde. Takže podle vás ty konvenční testy teda nejsou příliš spolehlivé a vy preferujete při zjišťování parazitní zátěže jaké metody, jaké způsoby? V této republice existuje řada přístrojů na bázi elektroniky, které ale přesné nejsou a právě se nám lékaři vysmívají. Je těžké rozlišit, které přesné jsou a nejsou. Biorezonance, přestože některé ty přístroje jsou milionové hodnoty, přesná není. Původně jsme to nevěděli ani my. Mysleli jsme si, že i naše elektroakupunktura dosahuje stejných výsledků jako přístroje za půl milionu za milion, jako například Hunter, Metatron. Ale nekonečným porovnáváním za roky a roky různých výstupů z různých strojů mohu opravdu říct, že tyto přístroje nejsou přesné a na mě to dělá dojem, že mají nějakou databázi, kde vám přibližně, když zadáte věk a pohlaví, vyjede pravděpodobná diagnóza. Ty přístroje přesné nejsou a stydět by se měl ten, kdo je vyrábí a kdo je tady prodává. A je to ruská provenience. Takže vy používáte tedy jaký přístroj? My používáme přístroj doktora Fola, který pan doktor Jonáš sehnal při svých cestách po Evropě, když se snažil zjistit, jaké metody léčení se používají v kterých státech. Na jakém principu tyto přístroje pracují? Co všechno se tady dá zjistit? Přístroje pracují na principu kožního odporu, zjišťování kožního odporu a jak říkám, není to biorezonance, ale je to elektroakupunktura. Kdo chce, tak si zadá EAV, elektroakupunktura podle Fola a zjistí si podrobnosti a záleží nejenom na tom přístroji, protože to je jenom převodník, ale záleží na tom, jak máte sestavenou
mikrobiologii a vlastně počítačový program a pod jakými frekvencemi tyto viry, bakterie a paraziti tam jsou prezentovány. A myslím si, že náš počítačový program je velmi přesný a mohu to dokázat tím, že pokud podle toho začneme pracovat a sestavíme kůru, jsme úspěšní. Co všechno se tímto přístrojem dá zjistit? Dají se zjistit viry, bakterie, plísně, paraziti, těžké kovy, chemické látky, hormony. A slouží tedy tenhle přístroj jen k diagnostice, je to tak? Pouze k diagnostice. Můžete třeba teď nějaký příklad z vaší praxe uvést, co jste teďkom řešili naposledy a kdy vůbec tenhle přístroj třeba pomohl? Naposledy jsem měla velkou radost třeba z člověka s ulcerozní kolitidou, který měl CRP 1600. Což je docela hodně. Měl neustále krvavé průjmy. My jsme jeho CRP snížili na 38. A co mu řekli lékaři vůbec na takové CRP? Nebo s čím ho vlastně léčili? Léčili ho na Crohnovu chorobu. A to bylo v pořádku? No, samozřejmě, že ho nevyléčili. Proto se objevil u mě. A jaký je dneska jeho stav? Dnes je bez průjmu, bez bolesti břicha. Předpokládám, že takových případů v této knize najdeme asi více. Co všechno se tady ještě můžeme dozvědět v těchto dvou knihách? V první knize se můžete dozvědět o tom, jaký nejběžnější parazité vůbec jsou, jaký je jejich cyklus, jak jsou velicí, kde nás mohou infikovat, jak k ní můžeme přijít. A v této druhé knize, na tu jsem daleko pyšnější, tak tady jsem sama popisovala případy jednotlivých vyléčených lidí nebo moje zkušenosti a na obou těch knihách je vidět ten vývoj. Takže v této druhé knize, protože se na mě obraceli lidé s tím, jestli jsem si ty příběhy nevymyslela, tak jsem si řekla, že to udělám jinak, že nechám vyprávět přímo ty vyléčené pacienty. A tato druhá kniha je spíš sestavená z příběhu, z osobních příběhů těch lidí. Můžeme uvést nějaký příběh? Nejzajímavější příběh je možná příběh paní M., které řekli, že má rakovinu jater, plic a ženských orgánů, prsou. Já jsem zjistila, že o rakovinu nejde, že jde o parazitální cysty. Tato klientka byla velmi tedy odvážná, protože odmítla klasickou léčbu. Samozřejmě to znamená konflikt s lékaři, což každý neustojí, ale ona to zvládla. Začali jsme léčit, sehnali jsme léky, používala Zapr jako jeden z přístrojů nebo jeden z prostředků léčby a po čase neměla vůbec nejmenší potíže a když přišla na kontrolu, nic se nenašlo. Což tedy lékaři kvitovali údivem. Můžu říct, že jsem si s ní nedávno telefonovala, paní je vdaná, udělala si řidičák, její manžel je podnikatel, jezdí s ním po celé Evropě, je šťastná. V čem spočívala ta vaše pomoc? Samozřejmě, že jsme museli sehnat antiparazitika. To znamená, že zahájili jste nějakou protiparazitní kůru, je to tak? Přesně tak. Jakým způsobem? Jednalo se o echinokoka, což je velice běžná, častá zátěž, protože echinokok granulosus i multilocularis jsou drobné ta semíčky, které se do nás mohou dostat buď kontaktem se zvířetem. Není to jenom pes a liška, není to jenom počuraná borůvka, jak se stále dokola prezentuje v tisku. Opravdu všechna hospodářská zvířata, všichni domácí mazlíčci, může se to objevit v mletém mase, v mase, které tepelně není upravené. A bohužel právě ve studnách, které nejsou nijak filtrované. Je pravdou, že nádorů v poslední době velmi přibývá a to ve všech věkových kategoriích. Tak co byste vůbec poradila těmto pacientům? Záleží na nich. Nikoho nemůžeme přemlouvat, aby nejdříve vyzkoušeli naši léčbu. Já jenom obecně doporučuji, protože omylů v medicíně a záměn nádorů za parazitální cysty je hodně a nemyslím si to jenom já, potvrzuje mi to i řada mých kolegů. Proto si myslím, že není od věci, než se pustím do velmi invazivní léčby ozařováním nebo chemickou terapií, abych zjistila, jestli vůbec se nemohu
krátce a rychle odčervit a tím můj problém zmizí. Takže možná tady byste asi doporučila začít odčervením. Prevencí a pak byste doporučila nějaké preparáty na odčervení. Určitě a za několik týdnů může být ten problém pryč. Tyhle metody mohou používat i děti? My necháváme děti do školního věku pediatrům, protože je to samozřejmě jejich rozhodnutí, je to velice citlivé téma. Já osobně nerada s velmi malými dětmi pracuji, takže určitě ne do 3 let. Je tady i problém se samotnou diagnostikou, protože to dítě musí hodinu vydržet testování. Ty malé děti to většinou nezvládají, takže už to je omezení. A od jakého věku vůbec se ti parazité mohou v našem těle objevit? Protože slyšela jsem, že s tímto problémem se setkávají i novorozenci. Je to vůbec možné? Ano, takový případ mám. Je to možné. Mohou to podědit po matce. To znamená, že byste třeba doporučila možná už odčervit rodiče před početím? Přesně tak. Což sice možná zní vtipně. Přesně tak. Není to vůbec nic. Je to právě správná myšlenka. Paní Bláhová, v tuhle chvíli děkujeme vám za rozhovor a zvu vás stejně jako naše diváky k příštímu vysílání, kdy si budeme povídat o detoxikaci. Naschledanou. Na viděnou příště. Vážení diváci, v dnešním díle pořadu Alternativní pohledy to už bylo všechno. Také příště budeme pokračovat v rozhovorech o době jedové s paní doktorkou Struneckou a budeme pokračovat v radách dětka kořenáře a cvičení pro zdraví s Václavem Vocáskem. Čeká vás také další zajímavý rozhovor o parazitech v našem těle s paní Bláhovou. Děkuji vám za pozornost a u příštího týdenního vysílání naschledanou.